Jenom, jak jsem říkal, sešli jsme se dneska, aby jsme točili video v rámci seriálu Zpátky k jídlu, a protože jsme se neviděli od křtu, Tome. To bylo od křtu knížky, to znamená konec roku, vlastně, konec listopadu. No. Listopadu. Já myslím, že konec listopadu. Takže půl roku, takže mi to přijde vzácná příležitost a škoda toho prostě jako nevyužít. K sobě blízko, vej, tak. No, jak si furt jako jenom vlastně dopisujem. Ano, máme pocit, že spolu sdílíme život, protože si denně píšem na Facebooku, ale na přes Messenger, ale naživo se vidíme jenom za půl roku. Sranda. No nic. Takže se chci zeptat, protože vlastně tvůj život je pro mě to, co já vidím na tvým Instagramu a Facebooku. A že ty tam toho si pěš docela dost, takže... No, takže ale pořád jako, to není můj život, jo? Pořád je to jenom nějaký jako obraz toho života. Tvůj život je pro mě přesně tohle ta výseč, kterou já vidím prostě na těch fotkách a videích. Takže vím, že ty furt něco zkoumáš, zkoušíš a chci se zeptat na to, co jsi od té knihy, že, která vyšla prostě... To muselo být koncem prosince, bylo, ale vlastně ta knížka, ten děj té knížky končí už rok předtím. Takže od té doby zase ještě uplynul nějaký čas, protože pak se psala a než knížka vyšla, že jo, takže to už máš vlastně rok a půl od momentu, kdy končí děj té knížky. Vašik tam měl možná nějaký 2,5 roku, teď už má 4. No, já se podle dětí víme, přesně jak to letí. Takže jak ty furt něco zkoumáš, furt s něčím experimentuješ, ať už na zahradě, nebo s dětma, nebo s komunitou, teďka tady byl ten koronavirus, takže jo, spousta nových věcí, tak pojďme si dát nějakou třeba půlhoďku s tím, co tě napadne, jako tvý nový objevy, něco, co ti prostě otevřelo oči, něco, co prostě... si objevila prostě novýho. No, na zahrádce pořád zkouším, jo, protože pořád mě asi nejvíc baví ta zahrada. Vaření mě taky baví, ale vaření je to indoor. Tak já doufám, že jako časem začnu vařit i venku v kotlíku, až budeme konečně na té zahradě jako bydlet u té zahrady. Ale takže zatím mě víc baví ty experimenty venku na té zahrádce, protože to je na tom vzduchu. A třeba teda letos se mi zase dařejí ty brokolice. Loni taky, takže já už si jako myslím, že jsem na to přišla. A že to fakt asi jako ty moje rady, že na nich něco je, Tome. No. Takže jestli chceš mít taky takovou krásnou brokolici, jako jsem tě dneska přivezla, jakože úplně všechny takový nemám, ale většinu ano, tak dát je co nejdřív na zahrádku, zamulčovat, buď štěpkou nebo slámou, nebo co má kdo k dispozici. Jo. Já třeba nekupuju nějaký speciální mulčovací takový, on se taky prodávají, že jo, v těch pytlech. No, tomu já to mi připadá zbytečně. A já bych nevěřil ani až tak ani neví, odkud to je. Jo. A prosím tě, ty si kupuješ sazenice nebo si děláš sazenice? S tou brokolicí to mám tak, že máme svoje sazenice, ty mi chystá tatínek, protože mám má skleník, já ještě pořád jako ne, takže, ale zase některé sazeničky dělám já pro ně, tak jako šérujem v rámci rodiny, jelikož v mý rodině jsou všichni zahrádkáři, to ještě do toho tety a babičky, takže jako vyměňujeme společně a já jsem za to strašně vděčná, protože chystat sadbu úplně všeho by znamenalo, že asi od ledna, únor, březen, jenom tam je něco takhle titěrně. Jasně. Jo, je to náročný. Stane se teda, že kupuješ sadbu? Nebo a teď jako se tomu dostanu, takže brokoli si taky, tu dělá taťka zrovna konkrétně, sadbu, ale on ji měl připravenou, aby už mohla jít ven v době, kdy už dávno byly sazenice, brokolice v koupení ve farmářském obchůdku u nás ve městě. A samozřejmě jsem neodolala. Jo. A mám vyzkoušený už z loňského roku, že nejlepší brokolice jsou ty, které přišly co nejdřív ven. Prostě mají náskok před suchem, který pak přijde, před hlavně ty dřepčíci, ty mi vždycky dávali zabrat na spoustě zeleniny. A co to znamená? Takže, kdy no, takže určitě vím, že vím to přesně, začal koronavirus a já šla tohle všechno sázet, to znamená půlka března. Polovina března Března. No a co když jsou takový, bylo přeci přišli a u nás na zahradě je docela chladno, protože je to taková jako taková rokle, takže prostě tam se dlouho drží jinovatka, není to žádná jako sluná stráň. A tom právě pomáhá jednak to mulčování, který drží teplejší půdu. A pomáhá i přikrýt ty rostlinky ze zhora. Někdo si pomáhá velkýma zavařovačkama.
Já jsem před 2 lety objevila bílou textilii netkanou a prostě to byl asi můj největší zahradnický objev, který mě posunul co nejdál, protože od té doby se mi toho mnohem víc daří. Ona taky pomáhá mikroklimatu na záhonku, je tam prostě teplejš pod tím, neodpařuje se tolik a současně i ty škůdci ze zhora právě, protože příci třeba mají horší A velmi prakticky, jo. Když říkáš zamůčovat, tak to znamená, že ty teda zasadíš sazeničku a pak... Já to dělám tak, že úplně ideálně si nejdřív ten záhonek celý zamůču, úplně celý, pak si odhrabu místo pro tu sazeničku, udělám důlek, zasadím a nechám tak třeba 3 cm po straně volný prostor, aby ten mulč nešel až přímo k... A to proč? No, protože by mohly třeba uhnívat ty krčky, ty zeleniny, jo? Když by byly neustále, ten muž může být třeba nacucaný vody, tak by se tam, nebo i nějaký plísně by mohly hrozit. Takže malinký místečko se tam nechá. A tohle platí u všech rostlin? Protože já to rvu na rostliny jako úplně. Teď mě nenapadá výjimka. Prostě já to tak dělám, když mulčuju. A čím mulčuješ? Nemulču úplně čím mulču? No, co používáš jako materiál? No, nejradši štěpku, úplně ideálně, kdyby byla z našich vlastních stromů na zahradě, ale nemám zatím štěpkovač, takže jsme využívali prostě štěpku z okolí, co mi přijde. Rozumím. Taťka, celý valníček a myslela jsem si, jak to budu mít třeba na 3 sezóny vystaráno. Po jedné sezóně byla štěpka využitá, no. To je neskutečný, protože člověk musí dát opravdu velkou vrstvu, aby to fungovalo, tak to nestačí jenom tak jako pokrášit. 10 cm? No, klidně 10 cm. Čím větší, tím... A ty to pak zareješ, nebo se s tím teda uděláš? Když vytáhneš tu brokolici, tak co se pak stane? Nechala jsem tam tu, záleží na tom, co na tom záhonku pak máš za další úmysly. Jo? No. Tak třeba já brokolici sice, já ji nevytáhnu, já tu brokolici jenom uříznu nahoře a ona si hází ještě další postranní ružičky, takže tam vlastně zůstává skoro celou sezónu. To je dobrý. Ta brokolice, no. Ale rozumím ti, když by si teda sklidil... No. Nevím, teď nějaký příklad, třeba zelí, ty taky si zamulčuju, ono si potom udělá hlávku, já ho odříznu. Vznikne místo, tak záleží na tom, buď tam můžu něco nechat růst dalšího. Takže zase si odhrneš tu štěpku a prostě potom nasadíš. No a pak, když už je tam jako bordel, když už to je prostě jako vína a tohle, tak... No a samozřejmě pak se to v nějaký fázi začne promíchávat, to je pravda. A my jsme to loni zarili na těch záhoncích s tím, že se to pak musí ale zase doplně dusí. Musí se tam doplňovat prostě dusík, to znamená třeba prolivám míchou, aby to rychlejš zetlelo v té půdě. A otázka zase pro mě, že ti skáču do řeči. Já když nejsem schopný dělat jíchu, protože žiju v bytovým domě, kde sousedí pak se mnou nemluvějí, tak fungoval by mě, jak se mi radila ten výluch, že bych si teda tu kopřivu dal do vody na den, aby ještě jako nesmrděla, dostane se dost dusíku z té kopřivy do vody. Máš tohle vyzkoušené? Zase ty výluhy jsou fajn v tom, že ty si můžeš dělat pořád další a další, takže můžeš toho tam nalejt hodně, no. Ta jícha se většinou dělá jako na začátku jara, třeba uděláš 2 jíchy, stihneš vyrobit a pak už ji neděláš dál. Jo? Proč ne? To nemůžeš dělat ze starých kopřiv? Jo, můžeš i ze starých kopřiv a dál, ale zase se říká, že ta jícha jako dělá takový ten bujný růst, tý zelený natě, ale pak jsou třeba rostliny jako rajčata a tak dál, kde ty potřebuješ ne tu zelenou nať, ty potřebuješ ty plody. Přesně. Takže vlastně ona ti posílí růst tý rostlinky takhle. V tom začátku, proto se to dává na jaře. Potom pozdějiš už... Takže když bych na to lil furt tu jíchu, to znamená hodně dusíku, tak bych měl obrovské rostliny a pak ale plody. Neříkám to úplně ze svých zkušeností, já to prostě dělám na jaře a pak už ne, ale tohle jsem se dočetla. To ti mi tak přijde zajímavý, nevím jestli to máš stejně, protože jsme oba vyrostli na zahradách, ale já mám pocit, že až teď, jak se tomu znovu věnuju, tak já jsem prostě mraky víc vůbec nevěděl. Já už jsem to od těch babiček měl jako okoukaný. Ale vlastně to jsou takový, nebo nevím, jestli se to tenkrát nevědělo. Spousta rostlin, jako pěstovala se třeba ta brokolice v dětství našem? Nebo vůbec ne, s tím jsem přišla já v naší rodině, že začne pěstovat brokolice, takže to jsem já učila tatínka. Ale zase on uměl ten květák. To znali z dětství, jako to si pamatuju z dětství. Na květák si vzpomínám, ale brokolice to bylo. Na brokolice ne, no. Ani nevím, jestli to existovalo. Spoustu věcí jsem začala jako já, že tati, a co kdybyste tam dali lichořeřišnici a jo, takový různý myšlenky, ale zase se učím k tátovi pokorně učit takový ty klasiky, protože rajčata on umí prostě. No jasně. Já jsem si na to šla jako 2 roky tak nějak jakože, no a
Teď už jdu na to po tatínkou. Prosím tě, co bys poradila? Jak ty máš tady tu výhodu, jak o tom mluvíš, že celá rodina vlastně zahradničí, jestli jsi schopný různě jakoby pomáhat. I vlastně tím, že to jsi neřekla, to jsi mi říkala jindy, že taky jako zajímavý vlastně, bo udělám malinkou odbočku myšlenkovou, že na každý zahradě se daří něčemu jinému. A ty vlastně, když seš v síti nějakých zahradníků, tak pak se můžeš prostě v mém případě na mrkev vyprdnout, protože čtvrtý rok se ti to nepodařilo. A víš, že prostě tátovi jde, tak si prostě vemeš od něj mrkev a jemu dáš česnek. Co bys poradila člověku, který ale v takovéhle síti není? Vlastně jedinej v rodině, kdo pěstuje. A jak? Ale jak se taková síť tvoří? Jak ty lidi najít? No, to je otázka, protože já jsem první dva roky tak zahrádkařila, aniž bych... Jo, měla jsem teda rodinu, to je pravda, ale dneska už těch lidí je víc i nejen rodina. A to vzniká postupně, no. Jako já ti na to neřeknu, to mi úplně návod. Facebooky možná, já se předpokládám, že protože ty moc dobře víš, že já jsem docela dost na těch sítích sociálních a i když taky jako je to žrout času a všeho, tak zase na druhou stranu mě propojil se spoustou lidí, za který jsem ráda a se kterýma já vyměňuju, ať už jsou to sazeničky, nebo jsou to výpěstky, nebo jsou to ty rady. Tak to je zase přínos. No a určitě se, a když si nad tím tak přemýšlím, tak asi v začátku vždycky byli, že jsme se seznámili přes nějaký Facebook. Přes Facebook. Nebo tak. Já zjišťuju, že v mém případě je to přes KPZ-ku. A přes Semínkov, Ty máš Semínkovku, my máme KPZ-ku, takže v KPZ-ce jsou pěstitelé. Takže tam teď před koronavirem jsme domlouvali, že se budeme vyměňovat semena a pak sazeničky a vlastně kvůli koronaviru se nic taky vlastně zatím ještě nestalo. A pak ještě zjišťuju, tady ve starý zástavbě vlastně má každý zahrádku a pěstujou a teď vlastně se jako sousedsky poznáváš s těma lidma a vlastně je to jako společný téma. A samozřejmě rád se do řeči s těma lidma, protože v těch Lounech je taky spousta zahrádkářů a s těma staršíma ty na těch sítích nejsou, ale oni jsou taky velice zkušený, že jo? Oni právě umějí ty klasiky. Jo. Takže pak jako člověk takhle chodí kolem zahrádky a zahrádkář se rád nechá pochválit svoji zahrádku, takže on jako, když zapředete hovor, jak se vám povedlo tohle teda, tak já myslím, že vám každý rád řekne. Jasně. Že ti každý rád poradí. Takže vám to není zase tak složitý. Takže na vlastně nemusí být ani na ty síti. Stačí se projít do zahrádkářské kolonie. Ale vlastně jako mi přijde podstatný, když o tom takhle se bavíme, být, což vlastně třeba v mým dětství to bylo, jako to máš ty teďka, že vlastně jako každá babička měla svý latifundie a vlastně jsme jako fungovali, ale se sousedama, co já si tak jako vzpomínám, ne. A ani u jedné babičky, ani u nás na chalupě. U nás asi taky ne, ale to je tím, že my prostě jsme celá rodina a všichni v okruhu 20 kilometrů. Tohle je skvělý. Takže to je tak skvělý. Nebyl asi nikdy důvod vyměňovat se sousedy, protože se dal vyměňovat v rodině. Já doufám, že si tohle uvědomuješ, jak je náš dar v tom, že jsi vlastně jako v tom místě. To mi vykořeněný, jako my bychom o tom mohli vyprávět. No. Ale dneska ty lidi už s tou rodinou takhle dost často nejsou a musí si to, podle mě, nemusí, ale když si chtějí zjednodušit život, tak je dobrý si vytvořit tu sousedskou komunitu nebo právě nějaký ten svůj okruh zahrádkářů, kde se existuje. Zjednodušit si život, taky o tom často mluvíš. Že na zahradě se buď můžeš sedřít, že jo, a spousta lidí mý tvý generace mám pocit, že nezahradničí, protože si vzpomínají z dětství, že to byla fakt dřina. Je to dřina, tak je. A přes tu síci myslím, že si to můžeš fakt zjednodušit. No, krásná, to je pravda, no, ještě vlastně v té dnešní době, kdy jsme hodně vevnitř, což, jestli můžu udělat další úskok v rozhovoru, zaujalo mě v tom tvým posledním videu vlastně jako ten pobyt venku. Jsi dost venku, se ti chci zeptat. Teďka? No jo, to víš, že jsem hodně venku a právě díky koronaviru, tak to bylo úplně. To jsme vždycky mezi jednou druhou skončili domácí školu a jelo se ven. Super. Že to tě mi taky jako dochází, že vlastně ta zdravá míra pobytu venku, která nevím kde teda je, přijde, že vlastně možná čím víc tím líp. Možná je to taky jako individuální, ale já... Myslíš? Prostě, já si myslím, že jo, protože... Někde nevím, nic člověče ti nevím, tak my jsme jako nechci pořád mluvit o svých rodičích, protože oni už to taky nemají rádi. Ale někde taky vidím, že každý tu míru má jinde. No to jo, ale takhle, někde vevnitř jsme zvířata z lesa a venku je prostě pro nás zdravější, než někde být zavřený.
a to už vůbec neberu v potaz to, co dýcháme vevnitř, jo. No, jak rychle. Kamarád, který má měřák, možná jsem ti o něm vyprávěl na různý svinstva doma, že jo, tak mi teď říkal, že zjistili, že CO2 vlastně jakoby nad limit se dostane, když zavřou okna, když utěsnějí takovou nějakou místnost, relativně velkou, tak během 20 minut jsou vlastně jako nad limitem CO2. Já mám vlastně doma pořád otevřený okna. No, a spíš na větračku, celoročně i v zimě, a to my máme vysoký stropy, a mám pořád všechny dveře na chodbu otevřený, jako aby ten kamín měla byla co největší. A to považuji taky za jeden z největších životních objevů, ke kterému já jsem se bohužel musel dostat až potom, co jsem otrávil děcka. Ale tohle je rada, kterou jsme měli šířit do škol, do školek, do podniků. Tam jsou tak vydechaný, vzduch. To je opravdu takový nešťastný český zvyk. Špatně to přemýšlí člověku. A je to nezdravý. Super. Co se tě chci zeptat určitě, už jsem říkal, jsou možná pro někoho na první poslech banální věc, ale pytliky. Jo, že my se snažíme... protože my se snažíme fungovat vlastně jako bez odpadu. Už teda to není zdaleka tak militantní, jak to bylo, že máme odpadky teďka, máme jich docela dost. Ale přesto... A já jsem vlastně vyrostl bez odpadovosti, že jo? Jako babička ta vlastně neměla žádný odpadky, moje maminka je na tom dost podobně. A takže já jsem vlastně zvyklý na to, že pytliky v domácnosti se vždycky točily. Že se vlastně jako pytlik vyhodil, že se úplně rozpad. No. Ale teď jsem zjistil, že toho nějak jako nejsme schopní moc a nevím, jestli to je tím, že my máme v domácnosti psa a psovi vaříme. Vlastně psa živíme tak, že já jednou za uherský rok jedu na jatka, přivezu hromadu vnitřností, ty zkrájíme a dáme to do pytlíků. Takže my máme pytlíky pro psa, jako pro psa jasně, a pak máme pytlík pro nás a mě se to míchá právě. No jo, no tak to takže, je. Takže pak si říkám, že to smrdí. Tak to by museli být asi třeba jinak barevný. Jestli by se dali koupit Možná. No a teď ty prostě si někde psala, že x-tej pytlík tady, teď už jako x-tej rok vlastně. No. Já mám ještě pytlíky z roku 2014, kdy jsem dávala svůj první špenát vypěstovaný ze svý první sezóny. No, tak jak ty to děláš? Jak ty to děláš ještě, aby si nespotřebovala moc vody? Protože já si dovedu představit, že kdybych to jako fakt, jasně. Fakt jako třídil, takže jak to meješ? Jak to sušíš? Sušení je dost problém taky. Jasně, musíš to uskladnit suchý, jinak. A pak jak to skladuješ, aby se z toho vyznala? To jsou jako tři věci, s kterými se tak tam bych řekla, že na tam ty dvě ti odpovím dobře a ta třetí to je i moje slabina zatím, jo, taky. Že otevřu šuplíky, tak úplně tam systém není a doufám, že si ho zavedu lepší teď v naší nové domácnosti. Držím palce, viď? Ale to vymývání, to si myslím, že jako nespotřebujeme nějaký velký množství vody, tak a prostě vyndám to, co tam bylo, pytlík hned opláchnu obyčejnou vodou a potom, když mají nádobí, tak ho vezmu ještě i houbičkou a já si dělám takovej, že kromě klasického jaru, nebo klasického, nepoužívám klasický jar, ale prostě prostředku na nádobí, nějakého ekologického, tak já si schovávám, že se jmenuji aromaterapii, tak si vždycky schovávám prázdné lahvičky od těch vypotřebovaných olejů. A to už mám takový fígl, jo. Tak vždycky na dno nakapuji ještě takový ty super čistící a dezinfekční jako olejčky, takže trošičku pár kapek levandule, pár týtrý, pár citronu, ale jen pár. Pak tam dám ten ekologický mycí přípravek zhruba do půlky té lahvičky, to jsou ty malé 10 ml třeba, že jo. A pak zbytek je voda. Protřepávám to a tímhle s tím po kapičkách myješ nádobí, takže těch 10 ml tady toho přípravku ti vydrží na spoustu mytí nádobí. No, takže ještě jako posílíš vlastně tu mycí schopnost toho samotného přípravku o tyhle ty oleje, já to jako hodně věřím, jo, že opravdu tý trý je silně dezinfekční a levandule a citron odmašťuje perfektně, proto tam dám ten citron. Takže tenhle ten prostě jako umyju, ten pytlíček opláchnu a dám ho sušit. A to je teda důležitý opravdu ho dát dobře vysušit. Takže z té druhé strany ho nechávám a pak zase ještě z druhé strany musím ho otočit, aby to schlo z druhou stran. Mám to normálně tam, kde dávám nádobí, tak jako nějak ho na stojáka rozložím. A to je rychle uschlý. A dáváš to na něco? Nebo jako jenom ho položíš na plochu? Ne, já se ho snažím postavit. Jo? Když si představíš pytlíček, který jako rozevřeš, tak jako stan, tak si takový jako stan, pak si to zase otočím z druhé strany a prostě, když je úplně suchý, tak ho teprve dávám teda skladně. Jo, ale ještě počkej, zapomněla jsem říct ještě jeden krok. Vlastně po tom umytí
Nebo to dělám, když ho usuším. Když ho usuším, jo, tak ještě mám se, to je zase další můj přípravek, to si zase schovávám od nějaký kosmetiky s rozprašovačem, lahvičky prázdný a naleju si tam ocet bílej a zase třeba ještě pár kapek toho citrónu může být, ale nebo to může být jenom ten samotný ocet a tím ještě to na závěr prostě vystříknu, když už je suchý ten, ten pytlíček, ale ono to teď zní zložitě, ale to je otázka všechno minutky, jako jo. Ještě, opláchneš, osušíš. Ještě v kontextu. A pak to takhle, a to má takový rozprašovač, že to je taková jen octová mlha, to uschne do půl minuty a pak to dám do toho. Yeah. Do toho. A vždycky samozřejmě, když ten pytlík beru, tak si čuchnu, jestli jako nesmrdí, jo. A co ještě otázka? A dávám maso po mase do pytlíku, kde byla zelenina, dám zeleninu, to jako nemíchám, jo. Počkej, takže máš zeleninový a masový. No, mám to tak vždycky na tom pytlíku je napsáno, co tam bylo, že jo. Toto vždycky přeškrtávám a pod tím je to aktuální, takže se držím to, co tam bylo. No. Snažím se úplně ideálně, ale to už teda ne úplně, že by byl hrášek, jenom zase hrášek. Jo? Jo, jo. Ale to jako nehledám 20 minut, že bych našla přesně pytlíku hrášek. Dobrý. Jenom hledám pytlíku v zelenině. No. Ale taková jako zdánlivá kravina. No, taková blbinka, jako... ale mně to připadá prostě, jako proč bych měla pořád pova další pytlíky. No, jasný, tak já se snažím pěstovat vlastní zeleninu, aby za mnou byla menší ekostopa, nejen kvůli tomu, že to je zdravější, ale i z tohohle důvodu. A pak bych šla jako kupovat nový pytlíky po každý, tak to mi nedává smysl. No jasně, no. Děkuju. Takže aspoň dvakrát, třikrát. Rozumím. Pětkrát, tak to už pak mám takový pocit, ten pytlík. Já mám ještě tak, nevím, jestli jsem ti říkal, já umývám nádobí, že žijeme v bytě, kde není jiná voda než pitná a já odmítám prostě zalévat zahradu pitnou vodou, takže piju. Meju nádobí vodou jenom, bez jarů, bez vlastně, jenom... Jakože je musí být asi hodně horká, ne? Pokud máme něco echt masného, tak horkou, přesně. Mm-hmm. A to jsem zjistil, že se dá udělat dobře jako hadrou. Že když to pod horkou vodou mají hadrou, tak ta masnota je pryč. No. A tím pádem... Takže ty ani třeba vůbec jenom ho nepoužíváš? Ani to hele, když jednou za čas meju ty kyble, protože se na tom občas pak drží ta masnota, tak to umyju, máme nějaký taky... No, ale tak tady je spotřeba jel úplně, to je opravdu stopové množství. Jako. No já se stejně bojím, to na zeleninu, víš. No, jako, ale to ti rozumím. Takže tak, no. Rozumím. Hele, co ještě nějaký další objevy? Co by tě napadlo? No, kuchyni třeba, nebo s dětma, nebo... Tak letošní objev jsou jednoznačně ty česnekové výhonky, teda. Jo, jasný, který, teď jsme v období. Se teď stříhají, že jo, a každý, úplně první rok, a taky mi to vrtalo hlavou. Když jsem jako ostříhala, a co s tím, tati, no, to zahodíš. Zahodím. To je sranda tohle. Jak tomu čuchne, ale no. To se jako voní po česneku. Touhle dobou už česnek, já už nemám třeba zásoby vlastního česneku už. Jo, takže jsem si říkala, no. Kolik ty máš rostlin na zahradě, třeba česnekové? Kolik tam toho česneku je? My jsme česneku žrouti a na mý zahradě se zrovna tomu česneku daří, takže já tam mám pro nás i pro moje rodiče česnek a měli jsme ho tam, tyjo, to jako nedokážu úplně odhadnout, ale... Kilo, v kilech třeba? Kolik jste stříhali? No, tak já, jestli jsme třeba vysadili 7 kilo a říká se, že třeba krát 6, že jo, to je a česneková farma. No, docela jsme, já se jako loni, když jsem pak viděla tu hromadu, tak jsme začali prodávat super. Teda, jo, nějaký, jo. Jako pár kilo jenom, ale já jsem si říkala, to už tam ani nesníme. No, ostnice. Něco se teda bohužel i vyhodilo, něco se i zkazilo, ne všechno se prostě podaří skladnit v pořádku, no. To by mě ještě, pojďme ještě zůstat u těch výhonků, ale skladování česneku by mě taky zajímalo, s čím si nevíme rád. Ale to zajímá všechny. To se ještě dostaneme. Ty výhonky, já jsem se vlastně bavili o tom, že je spousta částí rostlin, kterými vyhazujeme. A který vlastně se normálně dají jíst. To je přesně v tom dětství, že spoustu věcí, jak to, že já až teďka skoro mi je 50, já objevuju tyhle ty jako banální věci, jako no, že se dá jíst česnekový výhonek. No. Nebo díky kamarádce ta řepná náť, jak jsme se o tom bavili dole, tak už jsme to objevili díky kamarádce z Aten, kde vlastně jo, se prodává, jako že si koupíš prostě řepnou náť. Takže to, jako to bylo giga objev tenkrát, vlastně co se z toho všeho dá dělat. No a z tohohle teda děláš co? Protože naši předci, ty opravdu bych řekla úplně, tak nemyslím babičky, tam už se bych řekla, začalo se takový to odpojování, jo? Ale úplně třeba 100 let zpátky, tak všechno se muselo nějak využít, jo? Prase do poslední štětiny a i ta zahrádka podle mýho jako do posledního, všelijaký recepty, jo? Na všechno.
Tak to je úžasný. To je my bomba. To teď zase objevujeme postupně. No. Takže česnekový výhonky. Takže česnekový výhonky. A můžu, pojď ještě prosím tě konkrétně, no. Jak jsi říkala, jak dlouhý to je, kde to ustřihneš a jak je možný, že ta rostlina pak doroste s tím, že ty ji vlastně ustřihneš. No tak ty ustřihneš ten květ. Takže ona prostě ztratí možnost se reprodukovat skrz semínka a tak pošle všechnu svoji sílu do toho spodního orgánu, který by taky schopná se reprodukovat. Takže super. Teoreticky by tam měla poslat prostě všechnu svoji sílu, ale i tu česnekovou chuť. Prostě, jo? Říká se, že mají víc silic prostě potom ty stroužky. Jak dlouho stroužky, potom, no? Co ten vršek odstřihneš, jak dlouho ta rostlina ještě zůstává v zemi? Tak teď jsem ho to akorát stříhala, to znamená půlka června a myslím si, že to bude ještě minimálně 3 týdny trvat a že bude ještě růst. A vždycky nějaký přehlídneš, jo? Že neustříhneš všechny. A to jsou potom ty tvoje kontrolní majáčky, že ta nať zakroucená se postupně rovná a když se narovná, tak prostě česnek má jít ven. No. To jsou ty z moudrosti těch od tatínka a dědy a tak na čerpání. Tak to tak dělám taky. Počkej, a ty to teda mrazíš na polivky, na rizotto, jsi říkala? No, ale samozřejmě používáme to v tu chvíli, kdy jsou k dispozici ty výhonky, protože vždycky všechno čerství je jako nejlepší. Že? Co zamrazíš, tak už ti ztrací konzistenci, jo, ale jo. Na druhou stranu do polívky, kde se to vaří a stejně se to rozblátí, tak mě to nevadí. Takže si vždycky jich docela dost nasekám, prostě do nějakého pytlíčku. A v zimě, když pak člověk pořád vaří polívku a je v tom pořád jenom mrkev a celer a petr, a furt to takový stejný, nebo nejen polívka, ale i nějaký zapečený jídla, tak jsem hrozně ráda za to, že jsem si tyhle ty zelený věci, a to se bavíme o medvědím česneku a prostě všechno, co se dalo, že jsem si dala do mrazáku a že tím můžu ty jídla opestřovat barevně. Jak má to velký mrazák? Když si představím pole 7 kilo krát 6, těch rostlin musí být mraky, jenom teda česnek, tak jak máte, nebo kolik máte mrazáků? Nebo jak... Já mám normálně klasicky, když si představíš ledničku a pod ní je takový ten 3 šuplíkový mrazák, ale teď bydlíme v domě u mýho tchána už nějaký čas a oni měli s maminkou prostě ještě takový ten velký pultový mrazák. Jasně. No, takže já a moje švagrová a ještě něco, i tam má tatínek, prostě ho vždycky za sezónu naplníme po okraj a teď už je prázdnej. Ten my máme na halušku, ten právě naplňuje těma vnitřnostma. Takže tak víš, že si taky někdy kladu otázky jako ekologie, jako máme mrazák, jako jo, taky to sežere hodně, ale na druhou stranu, stejně bych si to šla kupovat. Protože bych stejně v zimě na to zelený prostě dostala chuť. No. Nebo pořád, asi bych s tou mrkví a tou řepou prostě nevystačila, lákalo by mě to si tu a tam nějakou něčím si to zpestřit, takže si myslím, že tohle je ekologičtější. Právě, no, a hlavně jestli ti jde o soběstačnost, nebo maximální soběstačnost. A vím, že jim svoje jídlo. A přesně, to je prostě úplně pocit. Takže ty potřebuješ nějaké možnosti skladování a jednou z důležitých, já mám obavu dneska, když tu možnost máme, je právě to mražení. No, samozřejmě, že se dá zavařovat, nakládat a tak dále, ale je to časově náročnější, co si budeme povídat. Tyhle výhonky by si dali? Jo, psali mi čtenáři a docela dost, jakože pesto z toho dělají výborný. Je pesto, takže já jsem to ještě nevyzkoušela teďko, ale... dovedu si představit, proč by to nebylo dobrý, když si medvědí o česneku je výborný, tak tohle je taky taková nádherná vůně. Pesta se dají zavařovat? Jako dá se pesto zavařit, že to drží? No, tak to jsem teda nedělala, že bych zavařovala pesto, ale vem si, že když dáš nahoru vrstvu oleje, tak to uzavřeš a docela dlouhou dobu, jako bych se, jako budeš mít dlouho. Dokonce jsou lidi, co to ani do té lednice nedávají, ale já teda jako radši jo. A některý pesta si dávám i bez oleje, bez té vrstvy a dávám to zase i do toho mrazáku, jo. Takže různě prostě, no. Rozumím. No. Skladování česneku teda je. Ale zrovna skladování česneku taky je pořád jako naše slabina. Hele, nevím, jako zkoušíme to všelimožně a já už jsem i rezignovala na to, že prostě budu mít na konci sezóny pořád ještě ten svůj česnek krásný. A vždycky si nějakou část úrody dávám i po stroužkách zamrazit. No, jako to děláme my právě. Opět, rozmrzne, je takovej blemcavej, ale když stejně vím, že to přijde do nějakého nákypu nebo jo, tak do česnečky nebo prostě do nějaké polívky, tak to neřeším. No a ty, co se zdají jako nejhezčí, ty paličky pevný opravdu, že by mohly vydržet, tak ty my balíme do takových jako jemných papírů. A necháváme to ne ve sklepě, to ne, musí to být nějaká chladnější místnost,
ale ne sklep, protože tam prostě by to vlastnilo, no. Takže aby to nebylo vlhký, teda. No, nemělo by to být asi moc vlhká, no. Ono se říká, že potřebuje jako vzduch. Takže bývají to třeba nějaký místnosti, které se nevytápějí, ale kde můžeš třeba otevřít okno, jo, někdy. Dobře, rozumím. No, ale taky se nám toho každý rok strašně moc zkazí a proto, jako je mi to líto, no. Nemám to úplně 100% pořešený. To ještě tě právě jako obdivuju. A to někdo zase říká na těch dlouhých paličkách, na těch dlouhých stopkách, že se jim to daří, a to třeba nám vůbec nešlo. Takže zase podle mě záleží na mikroklimatu i v té konkrétní jako domácnosti. Mm-hmm. Já už si říkám, že možná začneme ten, že až mi někdo bude říkat, že jim vydrží česnek skvěle na celý rok, takže se ten svůj k ním dám a zase třeba k sobě ubytuju zase něco jiného. Že už začneme vyměňovat nejen tu úrodu, ale začneme sdílet i ty skladovací prostory. Jako jo. Protože, to není vůbec jako špatný nápad. No, mně to připadá jako docela dobrá myšlenka, na kterou se ještě nepřišlo, tak to, ale ale prostě pošerujeme si špajsky sklepy. A základ soběstačnosti je vlastně jako dobrý sklep a dobrá půda, že jo? Já to taky mám hodu. Právě. Dneska se sklepy nedělají. No, nedělají a i domky, které třeba sklepy mají, tak když je sklep pod domem, tak většinou teplej. Jo. Moc teplej, aby tam třeba mohly být brambory. Já si pamatuju od babiček, jak to bylo vždycky takový, jako dominantní pocit byl vlhko. Strašně jako vlhký ty sklepy. A to je dobrý. Asi to je dobře. To měli vymyšlený. To je dobře. No jo, co ještě? Co ještě si, myslím, jakoby v objevě? No? Jeden, dva a... No tak letos jsem docela měla nahráno ze mšic. V životě jsem neřešila mšice. A najednou koukám na svůj špenát, co se to tam děje. Pak koukám na řepu, co se to tam děje. Takže jsem začala googlovat. A z takových těch jako... jo, vlastně mývala jsem mšice, ano. První sezóna na rybízek, to jsem už zapomněla. To už jsem zapomněla, vidíš to? Jo, rybízek, to bylo v první knížce. Ale, no takže teďkonc mě to zaskočilo trošku zase letos, ale našla jsem radu zase v sociální sítě a tak pomohli v tomto případě. Takže udělat si ten jednodenní výluh z kopřivy, nebo dvoudenní, ne zákvas, ale to nesmrdí ten výluh, takže jenom dvoudenní třeba. No. Nechat kopřivy namočený do vody, na sluníčku a tímhle to zalejt, i ty listy polejt, že se ty myšice stáhnou. Normálně do konve a pak to poleješ? Nebo no, rovno, já jsem to rovno dala z toho kyblíku. Jo. Ale můžu teda říct, že zmizely ty pšice. Hezký. A před tím lítím vytáháš ty kopřivy, nebo to oleješ? Máš pravdu, ty jsem vyndala z toho a použila jsem potom někde jinde na nějaký mulčování. Dost často to třeba házím, když mám tu štěpku na těch záhonech, jo, tak to dám na to a vrstvím. Dobrý. Protože štěpka to je dusíkatej, ne, teď to říkám, je uhlíkatej materiál, tak je dobrý to zase s něčím dusíkatým prostřídat. No, takže to jsem dala na to. Rozumím. Zalejvám a hele, mšice dobrý. Takže mšice, takže, dobrý vědět. To jsem ráda, že se ukorigovalo. Že já když mám, mě nejvíc jdou právě na rybízy, tak tam jsem to vždycky stříkal. A zkoušel jsem tabák, vůbec to nefungovalo. Tak zkus ještě tohle. Ale udělala jsem to třeba několik dní po sobě. Jo? Já jsem to měla na řepě hodně, fakt jsem se o ní bála. Takže asi třeba 4 dny jsem to vždycky jako tím zalila. A super. Pryč. Dobrý. A teďkonc si říkám, jak až třeba je objevím na jabloni, jako tam budu lejt, jako a kolik toho budu muset vyrobit, jo, ale dobrý zatím, dobrý, tam zatím nejsou. No. Tak ještě poslední objev a pak pojďme. Poslední objev? Ty nevím, teďkonc říkám. Toho moc, viď? No, a já už taky jako nechci pořád objevovat. Potřebuju, aby ty rady... To ne, ale možná objev, ne? Přesně. Že už bych si taky chtěla zajet do těch svých zahrádkařských kolejíček, protože to neustálé experimentování, jako jo, každou sezónu si říkám, takhle to zkusím, to, co jsem ještě neskoušela, ale jsem ráda, když už mám ty svoje recepty zaběhaný a nemusím furt na všem přemýšlet a listovat v kuchařkách. To by mě zajímalo možná, no, jaká třeba teď ta zahrada, ty jsi tam druhý rok na té teďka vaší vlčí nový? Tam už jsem třetí. Pátý, takže už ji rozumíš, co tam roste, jak to funguje. Jo. Mikroklima místní na mý zahrádce. Takže jaká je třeba míra experimentování na této zahradě teď pro tebe jako letos? Dobrýš odhadnout? Letos? Co je jako... No tak mám tam jeden takový záhonek, novej zase, od kterého jsem si něco slibovala.
A zatím to vypadá, že dobře, takže to je experiment nějaký, ale na většině plochy už vím, kde je stín, kde je vlhko, kam nemám dávat dýně, to už jsem vyzkoušela, takže postupně už jo. Rozumím. A už jsem se i nebála tam v půlce března dát tu brokolici, protože jsem věděla, že loni prostě nezmrzla. I když je ta zahrada studená. To jsem sledovala, tak nevím, jestli to byl Instagram nebo Facebook právě, jak jsi o tom psala. Tak říkám, tyže to je blázen, to je možný, tak má být -7, to prostě chcípne a ty jsi to prostě to dokázala. Úplně bez problémů. My pěstujeme, máme ještě vlastně u rodičů, ty jsou 1000 metrů nad mořem a tam je to jako teda krutý. No, tam... hory to... I s tou textilí vlastně jako spousta věcí jim nepřežila vůbec. Všechno je tam hodně zpožděný. Takže teď jsem ráda za to, že jsem v nížině. I když mě to srdcem táhne nahory a k lesům a jako dlouho jsem se musela vyrovnávat s tím, jestli opravdu bydlet u té své rodiny, kde vidím velikánský jako benefity, ale moje srdce by se dovedlo představit trošku jako ještě jako Což ale v Čechách, kde hory jsou vlastně na dojezd. Že? No, kolik to máš hočku? Jo, my to máme taky do lesa nedaleko, jo, ale když bych si úplně představila jako vysněný bydlení, tak to je ten lesíček za domečkem a potůček a všechno. No jo, ale tam by zase nebyla ta rodina a nejspíš by ta úroda nezačínala už to sázení těch sezonic půlce března. Takže když jsem si pak dala jako tyhle ty poměřila plusy a mínusy, tak mi prostě vylezl z toho ten náš domeček, který si teď stavíme tady na tom místě. A myslím, že děláme dobře. A já si pak taky jako myslím, že v určitý části života člověk začne cítit svý kořeny a že prostě tě to táhne tam, kam patříš. A teďka jsme během koronaviru udělali spoustu jako výletů po těch kopečkách, co my máme. Středohoří, to nejsou hory, že jo? To jsou prostě jednotlivý kopce v rovině polnatý. A to je taky tak krásný tam. To je prostě, já si pak si říkám, já jsem nevděčná, já jsem to neviděla. A furt máte to tam nádherný. Takže nádhera. Pravda. Krásný. Hele, mám pro tebe nejtěžší otázku na závěr. Aspoň když já ji dostanu, tak pro mě je nejtěžší. Jak se máš vlastně? No, ale každý den úplně jinak. Řekli jsme, kdy to točíme vlastně. Teď je polovina června 2020. Kniha vyšla vlastně na konci, před půl rokem, takže otázka vlastně, jak se máš teď? Hezky, ale mám se dobře, nebudu nevděčná, takže mám se výborně. Odpočla jsi během toho koronaviru, nebo jsi utahána? No, to je otázka, protože byla jsem mnohem víc venku, to každopádně, A mě ten pobyt venku prostě nabíjí. Já jsem solární panel nějaký. Opravdu se mě seděla jako manželé legraci, ale já jsem solární panel, mě nabíjí pobyt venku to slunce. No, takže já pak jako funguju. Ale pravda je, že spoustu věcí, tím, že jsme dopoledne se učili, pak se jelo na zahradu, tak jako domácnost, ale jako nestála a práce taky některá se nedala zrušit. Jo? Spousta toho odpadlo, díky bohu. Teď to taky říkám tak nevděčně, odpadlo díky bohu. Přitom to byly besedy, na které jsem se těšila. Ale v tu chvíli jsem to tak fakt vnímala. No, ale některá práce neodpadla a domácnost taky ne, takže pak jsem musela dohánět v noci a to bylo náročné. A tohle ještě děláš? To jsem u tebe vždycky tak jako v uvozovkách objevoval, že já nejsem schopný. Já když se po 6. hodině koukám do obrazovky, tak si nemůžu spát. To už jako vím. A pak vím, že mám hodně kamarádů, který právě uloží děti a teprve potom mají ten prostor. Ty jsi jeden z nich. A vlastně to jako tak sleduju, obdivuju a vlastně moc nechápu, jak to vlastně zvládáte. Tak já si myslím, že s těma úplně malýma dětma to mnohdy ani jinak nejde, než to fakt takhle po té 8. ještě jako dohánět. Ale rozhodně to není nic zdravýho. Cítíš to na sobě? Cítím to na sobě, dřív mi to nevadilo. Fakt mi to nevadilo, jako to noci dohání. A věděla jsem, že tam vždycky toho žulíka tu noc, že mi nějaký průšvih, tak to prostě v noci nějak vydělám. A teď už to nejde, jo. Musím nutit a už se ani nechci do toho nutit. Takže fakt se to snažím si toho plánovat mnohem méně, a je to stihla přes den. A večer jsem měla už jako... Tohle je dobrý, snažím se plánovat si toho mnohem méně. No, protože vždycky se ti ještě něco nečekaného vyskytne, nad plán, takže... Plánovat si toho na 4 dny v týdnu a stejně toho budeš mít 7 dní v týdnu dost. Pěkný. No. To je nejkrásnější tečka, za tohle rozumím. Ne? Plánovat si toho na 4 dny, aby jsi to 7 dny zvládla. A měla takhle jsme fungovali tu koronaviru, že jsme si vždycky naplánovali 4 dny, učivo na 4 dny a stejně jsme to ještě ten 5. dodělávali, ale byli jsme rádi, že jsme si to rozložili na ty 4. To jo, dobrý. No. Tak, time management guru. No, tak ale ještě jsou tam určitě slabiny, jo? Ještě občas se
Tak jednou týdně jsem to stejně nakonec ještě večer musela dohánět. Rozumím. Ale jako jednou týdně, to je krásný proti tomu, jak jsem dřív fungovala. Takže, no tak děkuju za aktualizaci stavu. To já se rduju. A za spoustu tady jako... Já taky. Paráda.